šky. Když přijdu kolem domu, tak udělám šiš. A hned přijde ta mezlivka. Ty mezlivky jsou většinou ty, co bydlejí v těch domech s lidma. Ty divoký kozy, který nebydlejí, že jo, jsou bezdomovci, tak jsou v těch velkých kontejnerech, kam lidi vyhazují odpadky, tam si vždycky něco najdou a tam je vždycky člověk může překvapit, ale ty jsou jakoby dost takový našponovaný těma starostma, jak to bude dneska, jak to bude zítra, takže nemají, jak podobně jako u lidí, nemají čas na to mazlení, zatímco tyhle ty kočky, co mají pravidelný přísun do brod, no tak samozřejmě si libujou ještě v extra borstech, to znamená, že by chtěli být šimlený sem tam, než si přijdou sami, viď? Když je tady šimrací pojízdná, teda nebo pochůzková služba, šimrací pro pejsky a pro kočičky, to jsem tady já, dobře. Jsme tady nedaleko od Egypta, jenom přes moře libýské a už jsme v Egyptě. Takže kněžky bohyně Isis, jo, mě neustále připomínají naše velké zasvěcení, jo. Thank you.